Hare Krishna. So we continue with our discussion on our spiritual steadiness. Takže budeme pokračovat s naším diskuzí o duchovní stálosti. First we discussed faith, and we established that only faith in Shastra is proper faith. Nejdříve jsme mluvili o víře a ustanovili jsme, že pouze víra v šástru je to správná víra. And we discussed that this faith in Shastra is seen by enthusiasm for devotional service. Taky jsme si řekli, že tato víra v šástru se projeví jako nadšení po dané službě. And if we lack in enthusiasm, that means that we lack faith. A když nemáme nadšení, tak to znamená, že postrádáme tu víru. And then we discussed sadhu sangha. A pak jsme mluvili o sádhu sanze. How important it is to keep saintly association. Jak moc důležité je vydržovat si společnost nebo být ve společnosti svatých lidí. Because human being is a social animal, and we will definitely keep some company or other. Protože člověk je takové sociální zvíře, jak se říká, a vždycky budeme mít nějakou společnost. And if we don't keep saintly association, we will definitely keep not saintly association. A když nebudeme mít společnost svatých lidí, tak budeme mít definitivně společnost nesvatých lidí. And as we said, that every interaction with whatever occurrences, even if something happens in material world, not necessarily that is another living entity, keeps some impression in our heart. A taky jsme si řekli, že když se dostaneme do kontaktu s kýmkoliv v tomto světě, nebo cokoliv se tady děje, tak to vždycky se otiskne do našeho srdce, do našeho vědomí. If we know it or not. Ať už si toho jsme vědomi nebo ne. That's why we are greatly conditioned also by our culture, even if we want to transcend it. Proto jsme taky hodně intenzivně podmíněni naší kulturou, i když se ji snažíme transcendovat. And if you go into some other country that follows another customs, we are this is a cultural shock for us. A když člověk třeba přijde do nějaké jiné země, kde následují jiné zvyky, tak zažíváme to, čemu se říká kulturní šok. And then we discussed anishtita bhajana kriya, that means our devotional service that is not yet steady. A pak jsme mluvili o anishtita bhajana kriye, což je praktikování oddané služby ve fázi, kdy ještě není stálá. And we discussed different aspects of this anishtita bhajana kriya. A mluvili jsme o různých jiných aspektech této anishtita bhajana kriye. So now we will discuss anarthas. Teď se podíváme na anarty. What does artha mean? Co znamená artha? Something wanted. Yes, something wanted. What someone said that something? Don't be shy. Please speak up. Something valuable, in fact, really. Nebo něco hodnotného, něco, co je chtěného. That's why usually we translate. We can see in our books that artha is many times translated as wealth or economic development. Proto taky často v knížkách vidíme, že slovo artha se překládá jako bohatství nebo ekonomický rozvoj. That's because people usually value these things. To je proto, že lidi většinou tyto věci považují za hodnotné. And anartha is just the opposite. What does have no value. Anartha je opak, to, co nemá žádnou hodnotu. So, as we can see, this money and economic development is many times, in fact, not artha but anartha.
A vidíme, že ty peníze nebo ekonomický rozvoj nejsou ve skutečnosti artha, ale je to anartha. And we consider this distinction between artha and anartha according to how it's something beneficial for development of our Krishna consciousness. A my posuzujeme, co je artha a co je anartha na základě toho, co je prospěšné pro rozvoj našeho vědomí Kršny a co ne. Since, as we explained, we are living entities of happiness and ananda mayobhyasat. We cannot live without happiness even for a moment. So every our thought, every our word, every our action, in fact, is searching for this pleasure. My jsme bytosti, které jsou bytosti štěstí a nemůžeme žít ani okamžik bez toho, aniž bychom zažívali štěstí nebo hledali štěstí. A co byl ten konec? Ani sekundu nemůžeme žít bez toho. Jo, ani nemůžeme bez toho žít. So we are searching for it knowingly or unknowingly. A hledáme to, ať už vědomě nebo podvědomě. And that's for those who want to rise their consciousness, is crucial to know what brings us this happiness. A když chceme pozvednout naše vědomí, tak je potřeba vědět, co nám přinese takové štěstí. Therefore Acharyas explained different causes of anarthas. A Acharyové vysvětlují proto různé příčiny anart. According to Bhaktivinoda Thakur, there are 4 types of anarthas. Podle Bhaktivinoda Thakura existuje 4 druhy anart. And first is tattva vibhrama. And that means vibhrama means illusion, delusion. Takže první z nich je tattva vibhrama. Vibhrama znamená iluze. And tattva is of course the absolute truth. A tattva označuje absolutní pravdu. So we don't have knowledge about what is reality and what is not. A znamená to, že nemáme poznání o tom, co je realita a co není. As it is explained by Krishna in second chapter of Bhágavatadharma, nasato vidate bhavon abhavo vidate sata upayur api drishtantas tvanayos tattva darshanami. That in fact what is temporary, that means what changes, that is not have no real existence. A jak Kršna říká ve 2. kapitole ve verši nasato vidate bhavo, je, že to, co je dočasné, co se neustále mění, tak nebude mít trvalou existenci. And so, but the thing that is always present, what is always present, that is real. That is always real, and in fact, the only thing that is real. A to, co je pořád přítomné a nikdy nezanikne, tak to je to, co je skutečné. And of course, this tattva vibhrama first means that we don't know who we really are. První jako aspekt této tattva vibhramy, toho zmatení, opravdu je, že my nevíme, kdo jsme my. That's why Srila Prabhupada so much emphasis gave to this knowledge that we are not this body. Proto Srila Prabhupada kladl tak velký důraz na to poznání o tom, že nejsme toto tělo. First few years just lectured on this Dihinosmin yata dihi verse, that we are not this body. Tolik dlouho Prabhupada mluvil jenom o tom verši Dihinosmin yata dihi, tady, že nejsme toto tělo. But even if we have this theoretical knowledge, still we don't realize it. A když to teoretické poznání máme, tak to stále nerealizujeme. And we complain because of bodily inconveniences. A stěžujeme si kvůli tělesnému nepohodlí. For example, if there is no prasadam left for us, we are deeply disturbed.
Například, když na nás nezbyde prasádam, tak jsme hodně hluboce rozrušeni. And if our superior sends us to clean the toilet, we are deeply disturbed. A když nás nadřízený, oddaný pošle uklízet záchody, tak jsme z toho velice rozrušeni. Yes, because we identify as body, in fact. Even devotees fought for some sweets. A protože my se stotožňujeme prostě s tím tělem. I oddaní se stalo, že třeba svedli zápas o nějaké sladkosti. I heard some lecture, I don't know by whom, I forgot, unfortunately. From the earliest days in Krishna consciousness, there was some festival, and many people gathered, and those who distributed prasadam, they of course put their plates full of prasadam and kept them separately. A jsem slyšel, už nevím od koho, na přednášce, to bylo někde v raných dnech našeho hnutí, byl festival, kde přišlo hodně moc lidí a ti, kteří tam sloužili potom prasádam, tak si samozřejmě s předstihem naložili plné plejty a dali si je stranou, aby na ně vyzbylo. And then when this queue was slowly ending, they will see that there will not be prasadam enough, not enough prasadam for everyone. A když už ta fronta tak nějak docházela ke konci, tak viděli, že to prasádam na všechny nevyzbyde. And then when the last devotees came for prasad, it was hardly any left. A když poslední oddaní přišli pro prasádam, tak tam stěží něco vůbec bylo. And they demanded from these prasadam distributors to distribute also what they have kept for themselves. A vyžadovali od těch, kdo rozdávali prasádam, aby jim dali to, co si takhle odložili stranou. And they didn't want to give. A oni to nechtěli dát. So the fight broke up between Probořila se, no prostě tam vznikla bitka. So both were on bodily platform. Obě strany byly na tělesné úrovni. Those who kept prasadam only for themselves, and those who fought to get some morsel. A ať už ti, kteří si to schovali pro sebe, nebo ti, kteří se snažili získat pro sebe aspoň nějaký sousto. So if we recognize ourselves also how we would act in similar situation, that means that we didn't recognize fully that we are not this body. A když vidíme i na sobě, že bychom jednali třeba podobně v takových situacích, to znamená, že jsme nerealizovali ještě plně, že nejsme toto tělo. And the other illusion is about who Krishna is. A další iluze je o tom, kdo je Krishna. And of course, this is the basic Sambandha Jnana, and Bhaktivinoda Thakur puts so much emphasis on how important it is to understand our relationship with the Lord. A to je základní Sambandha Jnana a Bhaktivinoda Thakur klade velký důraz na to, jak je důležité ustanovit náš vztah s Pánem. Because as long as we don't establish this Sambandha Jnana, we cannot really start properly our devotional service. Dokud neustanovíme jasně toto Sambandha Jnanu, nemůžeme správným způsobem skutečně začít s naší oddanou službou. Because even if we have theoretical knowledge, yes, Krishna is the Supreme Personality of Godhead and we are His eternal servants, we don't always act on this platform. Dokonce když jako víme teoreticky, že Krishna je nejvyšší osobnost božství a my jsme jeho věční služebníci, tak často nejednáme na této rovině. And we try to prosper in material sense, so to have some gross bodily and subtle bodily, that means mental satisfaction. A snažíme se nějakým způsobem najít prosperitu na hmotné úrovni, ať už hrubou tělesnou nebo nějakou jemnou mentální spokojenost. And we don't realize that Krishna is in fact all-pervading Lord, and that we are the servants of every
single living entity. A neuvědomujeme si, že Kršna je tím nejvyšším všeprostupujícím pánem a my jsme služebníci všech ostatních bytostí. So that should be realized in order to start our devotional service. To je třeba realizovat, abychom mohli začít s oddanou službou. And of course, because of this illusion about who we are and who is Krishna, we also are illusioned about what is sadhana and what is sadhya. That means what is the path to perfection and what is perfection itself. Jelikož jsme v iluzi o tom, kde je Kršna a jak my a jaký je náš vztah, tak jsme taky v iluzi o tom, co je sádhana a co je sádhya. To znamená, jaký je proces a jaký je cíl. Yes, so this is one type of anartha that we should rise above. Toto je jedna z anart, jeden druh anarthy, nad kterou bychom se měli povznést. And because of this, as we explained in this story of fighting devotees, we have asat trishna. We explained what is asat. That asat is what is not permanent, what is in fact illusory. Na základě této anarchy máme potom asat trishna. Asat jsme vysvětlili, co je, že to je něco, co nemá trvalou hodnotu, trvání. And trishna means thirst. That means that we crave for something very much. A trishna znamená žízeň, že jo, po něčem opravdu chtíme. And of course, this is for illusory pleasures, because as we said, we are the beings of pleasure. We want to be happy. Takže ta touha je po těch iluzorních požitcích, protože, jak jsme řekli, my jsme bytosti blaženosti a chceme být pořád šťastní. We should know that everything we see in this world is in fact illusion. Bychom měli vidět, že všechno, co vidíme v tomto světě, je ve skutečnosti iluze. That doesn't mean that it not exists, but what we perceive doesn't exist. To neznamená, že ty dané věci neexistují, ale to, co my vnímáme, tak neexistuje. For example, I see you in front of me. Například já vás vidím před sebou. But we know that we always change. My víme, že se neustále měníme. And this is exactly what is explained in Dehinosminyata Dehi Kaumara Yavanamchara. That we pass through different stages of life, and so we change constantly without any moment of stability. A to je, co je vlastně řečeno v tom verši Dehinosminyata Dehi Kaumara Yavanamchara, že my se neustále přecházíme z jednoho těla do dalšího a nemáme stálou identitu. So and of course the light is traveling for some insignificant amount of time. A světlo taky to putuje po nějaký takový nepatrný zlomek času. So the picture I have of you has already changed. Ten obrázek, který já mám vás tady, tak už se změnil v tu chvíli, kdy dojde k mým očím. Of course, for extremely little amount, but it is other what I perceive. A je to sice úplně o maličký kousíček, ale je to něco ta realita je jiná, než co já vnímám. So we constantly live in illusion. Takže vlastně neustále žijeme v iluzi. So we should know that the only reality is spiritual reality. Bychom měli vědět, že jediná realita je duchovní realita. And only true activity is devotional service. A jediná pravá činnost je oddaná služba. And we explained, because we identify as the body, we crave for bodily demands and bodily pleasures. This is asat trishna. A jelikož se stotožňujeme s tělem, tak dychtíme, žízníme po různých druzích tělesného uspokojení a tomu se říká asat trishna. And then when we get this knowledge that we are in fact spiritual beings and that we always live in illusion and that only Krishna is meant to be served, then because of our previous conditioning,
we carry this. We have it's called Hridaya Daurbalya. We have a weak heart. Ale i když víme, že jsme služebníci Kršny, jsme toto tělo, máme sloužit nejvyššímu pánu, tak přesto díky tomu našemu předchozímu životu v hmotě a tomu, že jsme na to zvyklí, tak zažíváme něco, čemu se říká Hridaya Daurbalyam, a to je slabost srdce. And although we know that something is not beneficial for our spiritual progress, we still do it because we are conditioned. A i když víme, že něco není dobrý pro náš duchovní pokrok, tak to přesto děláme, protože jsme tím podmíněni. Yes, and this weakness of the heart also ends up in cheating others because it's beneficial for us. A potom tato slabost srdce taky skončí u toho, že začneme podvádět druhé, protože z toho pak máme prospěch. If we return to this example of fighting devotees, these devotees try to cheat others that there's no prasadam left. Jako když si vezmeme ten příklad těch oddaných, co si schovali to prasádam, tak oni se vlastně snažili podvést ostatní, že už žádné prasádam nezbylo. Or we pretend to don't know something we know. Nebo předstíráme, že nevíme něco, co ve skutečnosti víme. And the worst type of cheating propensity is to cheat ourselves. A nejhorší druh sklonu podvádět je podvádět sám sebe. If we cheat ourselves, then it's impossible to advance spiritually. Pokud podvádíme sami sebe, tak je těžké udělat duchovní pokrok. And we can cheat ourselves that we are good devotees and we don't tend to our weaknesses. Můžeme se podvést, že jsme dobří oddaní a že nepodlíháme těm slabostem. And since we don't work on our weaknesses, we can never overcome them. Teda, že jsme dobří oddaní a proto nepracujeme na svých slabostech, a když na nich nepracujeme, tak je vlastně nikdy nepřekonáme. Yes. So these are three types of anarthas, as we explained. This tattva vibrama, and then we said that asat trishna and hridaya daurbalyam. To jsou ty tři základní druhy anart, jako je tattva vibhrama, asat trishna a hridaya daurbalyam. And then it is most detrimental type of anarthas, and this is aparadas. A pak je takový nejhorší, nejničivější druh anart, a to jsou aparády. Before we shall take a look into aparadas, we will shortly tell also how Vishwanath Chakravarti explained different causes for anarthas. A než se pustíme do těch aparát, tak se ještě podíváme na to, jak Vishwanath Chakravarti Thakur vysvětluje různé příčiny anart. And he says that different anarthas in our spiritual life stem from also 4 different causes. A vysvětluje, že různé druhy anart v našem duchovním životě tak vychází z různých druhů příčin. And he says that first cause for anarthas is dushkritota. That means anarthas that are coming because of our previous sinful life. První druh je dushkritota, a to je, že naše anarty vychází z našeho předchozího hříšného života. Because we are all living in this material world, and before we came to Krishna consciousness, we went through innumerable sinful lives when we wanted to enjoy separate from the Lord, and innumerable these impressions are there in our heart. Protože jsme tady od nepaměti v tomto světě a předtím, než jsme vešli do vědomí Kršny, tak jsme prošli mnoha zrozeními, kdy jsme žili hříšné životy a snažili jsme se užívat odděleně od Kršny, a tyto všechny
věmy se otiskly do našeho srdce. And then it is expressed in our craving for some sinful activities. A pak je to taky vysvětleno v podobě, nebo se to projevuje v našem sklonu po různých hříšných činnostech. And we can see also, unfortunately, in our society that there are cases of devotees who even have or had high position in society and were trusted that they couldn't resist their sinful tendencies. A vidíme i v naší společnosti, hnutí pro vědomí Kršny, že i osoby, které byly ve velice vysokých pozicích a bylo jim velice důvěřováno, tak nakonec podlehli a nedokázali odolávat těmto hříšným tendencím. Yes, and that's one cause. And the other cause is sukritota, the anarthas that stem from our previous pious activities. To je jedna kategorie a teďka je druhá, to je sukritota. A to je, že to vychází z našich předchozích zbožných činností. And of course, as we know about this circle of sinful life, it can be applied also to any type of work. A jak známe ten kruh, nebo ten koloběh na základě těch reakcí za hříšné činnosti a vykonávání hříchů, tak ten stejný koloběh se dá vlastně aplikovat na všechny druhy činností. Because of our avidya, of our ignorance about who we are, because of this tattva vibrama, we desire for material things. This is asat trishna. A díky tomu, že jsme se nevědomí toho, kdo skutečně jsme, tattva vibrama, tak toužíme po materiálních věcech, asat trishna. And if we are pious, we try to satisfy our material desires according to tenets of Shastra. A pokud jsme zbožní, tak se snažíme uspokojit ty své materiální touhy na základě dovolení šáster. And there we have two ways of consequences of this act. One is, of course, enjoyment, because pious life leads to enjoyment. A pak to bude mít dva následky. První je samozřejmě požitek, protože zbožný život vede k požitku. And the other effect goes into our unconscious desires for something. A druhý následek, který to bude mít, že máme takovou podvědomou touhu po něčem. For example, no one in this society here in the West, or in Czech particularly, no one has desire to do something that Bushmans do. Například tady v Česku nikdo nemá z lidí zájem dělat něco, co dělají nějaký křováci. And what's your national sport, for example? Co je váš národní sport například? Fotbal, hokej. Football, hockey. Yes. So, who ever played hockey here? Takže kdo z vás tady někdy, co je váš národní sport? Fotbal, hokej? Kdo hrál tady hokej? So, just two. For example, in Slovenia, national sport is skiing. A ve Slovinsku třeba ten národní sport je lyžování. And everyone skis there. A každý tam lyžuje. Not just two in such a crowd. Nejenom dva, takovým jako množství lidí. So, we, because of our conditioning, of our previous experiences, we certainly cross this skiing will cross our mind, even if we don't want to go to skiing. Ale jakož máme to podmínění tady takové, tak prostě to přijde do naší mysli, aniž bychom to nějak vyhledávali, prostě tam přijde ta myšlenka na to, že třeba půjdeme lyžovat. And no bushman will ever considering skiing. A žádný křovák někde z pralesa nebude nikdy zvažovat to, že by si šel zalyžovat. Because he doesn't have this impression in his heart. Protože ve svém srdci nemá takovej věm.
So because of our pious activities, we have impressions of enjoyment in our hearts. A díky našim zbožným činnostem máme otisky požitku v našem srdci. And not only of enjoyment, also because pious life means directing our consciousness to ultimate liberation. So we will also have this strong desire for liberation. A není to jenom ten požitek, protože zbožný život sebou nese i přemýšlení o tom konečném osvobození, takže tam máme i ty věmy, že bychom chtěli to osvobození. And we shouldn't think that this doesn't apply to us. Neměli bychom si myslet, že na nás se tohle nevztahuje. Because many times we can see devotees that they say, I just want to go back home, back to Godhead and finish this material life. Tolikrát slyšíme oddané, jak říkají, já už tady chci skoncovat, vrátit se zpátky domů a zpátky k Bohu a ukončit tady ten hmotný život. And this is of course desire for liberation. A to je samozřejmě, to je touha po osvobození. And not just desire for liberation, also their conception of spiritual world is some kind of heavenly. That means heavenly enjoyment will be there. That's the main point why we want to go back home, back to God. A zároveň ten koncept toho duchovního světa je, že tam bude nějaký nebeský požitek, že to tam bude prostě úplně úžasný a to je vlastně ten hlavní bod, proč tam chceme jít. But we can see that great devotees, they don't want liberation if it is bereft of service the Lord. Ale vidíme, že čistí oddaní, oni ani nechtějí osvobození, pokud je zbaveno služby Pánu. And so, for example, Lord Chaitanya said, Mama Janmani Janmanishwari Bhavatat Bhakti Haitu Gitvahi. I only want unconditional devotional service, even if I stay in this material world life after life. A například pan Chaitanya Mahaprabhu se modlí taky, že přeji si jenom život za životem sloužit tobě bezpodmínečnou danou službou, klidně život za životem. So we should be very careful not to follow these desires because of our previous pious activities. Takže je důležité nenásledovat tady tyto naše sklony, které vznikají z našich předchozích zbožných činností. And then he also mentions the same worst type of anarthas, aparadas. A pak zmiňuje taky další zdroj těch anart, jsou aparády. Yes, aparadota. And before we go to these aparadas, we'll also discuss the last cause that mentions Vishwanath Chakravarti Thakur, and this is bhakti-yuta. It means that anarthas that stem from our devotional service itself. A ještě než se teda dostaneme do těch anart, tak ještě zmíníme tu čtvrtou věc, kterou Vishwanath Chakravarti Thakur popisuje, a to je bhakti-yuta. A to jsou anarty, které vznikají z vykonávání samotné oddané služby. And if we serve Krishna in devotee association, slowly, year after year, we get some recognition. Protože když sloužíme ve vědomí Kršny, v společnosti pro vědomí Kršny, už nějaké roky jako oddaný, tak budeme nějak rozpoznáni. And will be maybe glorified. A dokonce můžeme být i oslavováni. And people will bow down even to us. A lidi se nám můžou začít klanět. And they want to take our shelter. A chcou u nás přijmout útočiště. And then we will consider ourselves really great devotee. A pak se na základě toho začneme považovat za opravdu vznešeného oddaného. And that we really distribute Lord's mercy to others. A že my skutečně jsme ti, kteří rozdávají tu milost ostatním, milost Pána. And then we demand from others to
act very submissively towards us, that we are great acharyas and so on. A pak vyžadujeme, aby nám ostatní se k nám chovali velice poddajně, jakože by jsme byli nějaký velcí áčáryové. And of course this is terrible anartha for us. A to je samozřejmě hrozná anartha. Because it is also kind of tattva vibrama, that we don't remember that we are always insignificant servant of the Lord. Protože to je taky druh tattva vibhramy, protože si zapomínáme na to, že jsme ve skutečnosti jenom nepatrný služebníček Pána. And if others offer us respects, that means that Krishna is joking with us. A když se nám ostatní klanějí, tak to znamená, že Krishna si z nás dělá srandu. And we try to serve according to our abilities, but we know that we are helpless, utterly helpless, and we ask Krishna to help us in this situation, that others take our association and take our guidance. But we know for ourselves that we are incapable to give them proper guidance, and we take even deeper shelter of Krishna to help us in this situation. A my chápeme, že se snažíme, víme, že máme spoustu nedostatků, ale snažíme se, jak můžeme dělat oddanou službu a modlíme se ke Kršnovi, aby nám pomohl tyto věci překonat, aby nám pomohl. Hare Krishna. So we should be very careful how we react to outside tokens of respect. Proto musím být opatrní na to, jak reagujeme na projev úcty od ostatních k nám. Okay, and now we should discuss anarthas, aparadas. A teď teda ty aparády. There are of course different kinds of aparadas. One which we will also look is seva aparadas. A několik druhů tady těch aparát, jedna na kterou se podíváme je seva aparádha. And seva aparadas means the offenses against the deity of the Lord. A seva aparádha to jsou přestupky, kterých se dopustíme vůči božstvu Pána. And we know them like if we walk with shoes into the temple, this is seva aparada. A my víme, například když vstoupíme do chrámu Pána v botech, tak to je seva aparáda. Or we are loudly talking in front of the deities is seva aparada. A nebo hlasitě mluvíme před božstvem, je to seva aparáda. And if we laugh loudly, is seva aparada. Když se hlasitě smějeme před božstvem, tak je to seva aparáda. If we lie down in front of deities, is seva aparada. Nebo si lehneme před božstvem, tak je to seva aparáda. And so on and so forth. A tak dál, a tak dál. But all of these seva aparadas can be nullified by chanting of the holy name. Ale všechny tyto druhy aparát můžou být vynulovány zpíváním svatého jména. Easily. Snadno. But Ale there is a danger. Je tady nebezpečí. If we do it knowingly, these seva aparadas, considering that the holy name will deliver us of these aparadas, then we commit nama aparada. Ale když to děláme vědomě, tyto seva aparády, s tím plánem, že nás vlastně zpívání svatého jména osvobodí, no tak potom už se dopouštíme náma aparády. And nama aparadas are the worst type of aparadas. A náma aparáda to jsou nejhorší aparády. And it is explained by Vishwanath Chakravarti Thakur that different aparadas are erased in different degrees before we are completely pure. A je taky vysvětleno, Vishwanath Chakravarti, že ty aparády jsou odstraňovány, různé aparády jsou odstraňovány do různé míry podle toho, v jakém stádiu dané služby se nacházíme. And most of aparadas are completely cleansed from our heart when we attain the nishtha platform. A většina aparát jsou z našeho srdce prakticky odstraněny, když dosáhneme úrovně nishtha.
but not nama aparadas. Ale ne náma aparády. Nama aparadas are so great that even on the stage of prema there is some sign of those aparadas still left. A ty náma aparády jsou tak vážné, že dokonce i na úrovni prémy tam ještě můžou být nějaké příznaky po té aparádě přítomny. Only when we get Krishna's personal darshan, also these signs are removed. Teprve až když získáme Krishnův osobní darshan, tak tyto poslední příznaky jsou očištěny. Of course, when we attain the stage of prema, we are completely cleansed, but this is called purna, but not atyantiki. That means the difference is, for example, if we cut ourselves. A když dostaneme úroveň prema, tak jsme úplně očištěni, to platí té purna, ale není to aikantiki. Atyantiki. A tam je příklad, jako když se člověk řízne. And when this wound is completely healed, this is purna. Když se ta rána zahojí, tak je to purna. But there is still some scar left. Ale pořád je tam ještě nějaká jizva. And so these nama paradas remain even on the stage of prema, are like scars on our consciousness. A tyhle ty náma aparády zůstávají jako takové jizvy na našem vědomí i v úrovni préma. Although they are completely purified. I když už jsou úplně očištěny. And only when we receive Krishna's personal darshan, also these scars are removed. A teprve, když dostáhneme přímo Krishnova darshanu, tak i tyto jizvy jsou odstraněny. So, first aparada is of course to blaspheme the devotees. A první aparádha je samozřejmě pomlouvat oddané. Devotees are extremely dear to the Lord. Oddaní jsou nesmírně drazí Pánu. In fact, he says to Uddhava that he is more dear to him than his own self. A ve skutečnosti Pán říká Uddhavovi, že mu je dražší než on než jakoby Pán sám sobě. And that he's more dear than Brahma, Lakshmi and Sankarshan. A že mu je ještě dražší než Brahma, Lakshmi a Sankarshan. And this is explained. Of course, these are also devotees, but it is explained in that bodily relationship is secondary to devotional relationship. A to jsou taky oddaní a je vysvětleno, že ten tělesný vztah je druhotný až k tomu jako oddanému vztahu. So Sankarshan is Lord's brother. Sankarshan je Pánův bratr. We just have Balaram Purnima, and so Balaram is the original Sankarshan. A měli jsme zrovna Balaram Purnimu a Balaram je původní Sankarshan. He is the brother of the Lord. Je bratrem Pána. And then Lakshmi is Lord's own wife. A Lakshmi je Pánova manželka. And Brahma is Lord's son. A Brahma je Pánův syn. So he loves Uddhava more than his sons, more than his wives, and more than his own brother. A vlastně miluje Uddhavu více než své syny, více než své manželky, více než svého bratra. Because he's his devotee. Protože on je jeho oddaný. And so every devotee has at least to some insignificant degree the power to attract the Lord. A každý oddaný, aspoň do nějaké nepatrné míry, má vždycky nějakou schopnost přitahovat Pána. Because this is explained by Jiva Goswami in Bhakti Sandarbha. To Jiva Goswami vysvětluje v Bhakti Sandarbhě. Because as we know that Prema Bhakti has these characteristics of Shri Krishna Akarshini, that is so attractive that attracts also Krishna. My víme, že Prema Bhakti má tu charakteristiku Shri Krishna Akarshini,
Jinými slovy, že tato oddaná služba přitahuje i samotného Kršnu. But since sadhana bhakti leads to bhava bhakti and bhava bhakti leads to prema bhakti, that means that even sadhana bhakti has little power to attract Lord's mercy. A jelikož sádhana bhakti vede k bhava bhakti a bhava bhakti k prema bhakti, tak to znamená, že i sádhana bhakti má trošičku tady toho aspektu, že přitahuje i samotného pána. Yes, so we should know that devotees are extremely dear to the Lord. Měli bychom vědět, že oddaní jsou extrémně drazí pánu. Never ever criticize the devotees. Nikdy za žádných okolností nekritizujte oddané. Even if they are fallen. I když jsou pokleslí. Because it's not beneficial for us. Protože to pro nás není prospěšné. It's in fact detrimental for our devotional service. Jen spíše naopak to bude škodlivé. And this is criticizing is the sign that we have this tattva vibrama, that we don't know who we are, because we are insignificant servants of the Lord, and that means of every living entity. A to je výsledek té tattva vibhramy, protože my nechápeme, že jsme bezvýznamný, nepatrný služebník pána, nepatrná bytost. And of course our duty is to serve even fallen devotees. A naše povinnost je sloužit i pokleslým oddaným. That doesn't mean that we do any nonsense that we are asked from him. To neznamená, že budeme dělat nějaké nesmysly, o které nás takový oddaný požádá. But we try to help him in some way or another to bring him closer to Krishna. Ale nějak se mu budeme snažit pomoct, abychom ho přivedli blíže ke Kršnovi. And if it is not in our power, we turn to someone who we believe that it's in his power. A když to není v našich silách, tak se obrátíme na někoho, o kom věříme, že to je v jeho silách je. And if we don't know anyone like this, then we just tolerate and we keep distance. And in such a way, we serve them to offer them respects from distance. A pokud někoho takového nemáme, tak si jenom držíme odstup. Respekt. Yes. So, and then next, we will not go through every these 10 aparadas, but I will expose 1 or 2 or 3. But next one is to believe that demigods are as powerful as Krishna. Takže nebudeme rozebírat úplně všechny aparáty, ale pár jich oslovíme a ten další přestupek je, že považujeme jména polbohů na stejné úrovni, jako jsou jména Kršny. And I mention this one because we usually think that there is no such problem in the West. A právě vybírám tenhle protože většinou si myslíme, že na západě s tímhle zrovna problém nemáme. But we are illusioned. Ale to je iluze. Because, for example, if we want some benefit from other powerful men, for example, boss at our job, and we somehow or other want to please him in unnecessary ways, that means we glorify such demons, in fact, and we consider them as powerful as the Lord. Otherwise, we would just keep our devotion to the Lord. A může se to týkat třeba, když chceme něco od nějakého mocného člověka, obyčejného, třeba vedoucího v práci a tak dále, ředitele, tak se mu snažíme podlízat a nějak ho jakoby uspokojovat všemožnými způsoby, až třeba nadmíru. A to znamená, že ve skutečnosti ho považujeme za mocného jako pána, že nám může pomoct, protože kdyby to tak nebylo, tak raději se držíme čisté oddanosti pánu výhradně. I don't know how it's here in Czech Republic, but I know in Slovenia there are a few devotees who glorify some dictators. Nevím, jak je to tady v Česku, ale ve Slovinsku jsou oddaní, kteří oslavují určité diktátory.
Yes, and one of them also showed me a picture of his favorite dictator when he came for Lord's darshan. A jeden z nich mě ukázal obrázek svého oblíbeného diktátora, když přišel na daršan k pánu. So this is in fact demigod worship. To je vlastně druh uctívání polobohů. And even worse, this is demon worship. A nebo ještě horší, je to uctívání démonů. Yes, so we should be careful if we try to get some benefits from others, and we consider them as powerful living entities somehow or other. And this is this demigod worshipping mentality. A takže bychom měli být opatrní, když očekáváme, že získáme nějakou milost nebo nějakou pomoc od někoho velice mocného, že by, tak to je vlastně ten koncept nebo jakoby ta mentalita uctívače polobohů. And so if we don't, for example, follow the instructions of spiritual master, this is detrimental for our spiritual progress. A taky pokud nebudeme následovat pokyny duchovního učitele, tak to bude ničivé pro náš duchovní pokrok. Since Krishna explains Acharyamam Vijanyam Vanmariyata Karhichit, that he's directly that Acharya is himself directly. A Krishna říká Acharyamam Vijanyat, že Acharya je vlastně já osobně. Krishna comes in the form of Acharya just to teach us how to surrender to him. Krishna přichází jako Acharya, jenom aby nás učil, jak se mu odevzdat. Because we can consider that we can get knowledge even on internet or from other devotees or from Srila Prabhupada's books. Můžeme uvažovat, že můžeme získat poznání i odjinud z internetu, od ostatních oddaných nebo z knížek Srila Prabhupády. Yes, but we should surrender our life to our guru. Ale měli bychom taky odevzdat svůj život guruovi. Because then we remove ourselves from the center and keep guru, who is in fact for us Krishna personally, in the center of our life. A tak my odstraníme sebe ze středu svého života a dáme do středu svého života gurua, který je vlastně Krishna. And I already mentioned that this should be done really sincerely from the core of our heart, since if we don't do it sincerely, just as a fashion or some social, because of some social pressure, because of other devotees, then since Guru becomes number one, we will tend to hate him. A jak už jsme tady vysvětlovali, je to potřeba udělat správně celé, nejenom jako nějak z módy nebo ze sociálního tlaku, ze strany oddaných, kteří s námi žijí a tak dále, ale opravdu se upřímně odevzdat, protože jinak ten guru bude číslo 1 v našem životě, ne my, a my budeme mít tendenci ho začít nenávidět. And we'll start definitely to criticize our own guru. A stane se nám, že ho začneme kritizovat, vlastního gurua. And then our fall down is certain. A pak náš úpadek, poklesnutí je jisté. And one of the greatest offense is, of course, we already mentioned, is to consider to commit sinful activities and we count on the strength of the holy name. A další přestupek, který jsme zmínili, je, že vykonáváme hříšné činnosti a počítáme se silou svatého jména, že nás zachrání. And Acharyas explained that if we have this kind of mentality, that we are in fact not devotees in the first place at all. A Acharya vysvětluje, že když máme tuto mentalitu, tak vlastně ani nejsme oddaní. Because that means direct trying to cheat the Lord. Což je, protože to je vlastně taková přímá snaha podvést Pána. And also Artavat, thinking that the glories of the holy name are exaggeration, is also detrimental for our spiritual progress.
A taky si myslel, že sláva svatého jména Pána, ta jeho síla je jenom výplod představivosti. To je taky jak to říct, no prostě ničící pro naši oddanou službu. And we should be, of course, careful to whom we give this confidential knowledge about the holy name, that we don't instruct faithless about the holy name. A měli bychom být opatrní, abychom v tom, komu vysvětlujeme důvěrné poznání o svatém jméně, abychom se takto nedopustili dalšího přestupku, poučovat o lidi bez víry. And one of really detrimental offenses is keeping material attachments. A jeden z velice jako úplně ničivých přestupků je udržovat si hmotné svazky. And this is expressed in different ways, as we already discussed in many our classes. A to je velice vážná věc a to už jsme vysvětlovali v několika přednáškách tady. So if we pray to the Lord for health, if we pray to the Lord for peace, if we pray for a good wife or good husband or good children, and for other material benefits, that means that we are materially deeply attached. A když se modlíme k Pánu o zdraví, o nějaký úspěch, o dobrou manželku a tak dále, tak to znamená, že jsme opravdu materiálně hluboce připoutáni. So we should be very careful not to commit these offenses. Proto bychom měli být opatrní, abychom tyto přestupky nedělali. And how to get relief of these offenses? A jak se zbavit těchto přestupků? The only way, because the holy name can relieve us from all other obstacles in our life, but of nama aparadas. Takže protože svaté jméno nás může zbavit snadno všech překážek na našem duchovní cestě, kromě náma aparády. So the only solution is to rectify our consciousness and to really immerse ourselves in chanting of the holy names with begging Krishna to forgive us and to give us mercy. Takže jediné, co nám zbývá, je prostě napravit své vědomí a prostě se plně pohorožit do zpívání svatého jména a žebrat tu Kršny milost. And if we offended devotees, we should really try to rectify ourselves and ask them forgiveness. A pokud jsme urazili nějakého oddané, tak bychom měli za něj přijít a požádat je o odpuštění. But not in such in some impersonal way. For example, excuses me, Prabhu, for all my offenses, vanchakalpatarubhyascha. Jako třeba Prabhu, prosím, promiň mě všechny přestupky, vanchakalpatarubhyascha. Tak ne takovýmhle neosobním způsobem. But we should also explain our conditioning to them and really ask, for example, I'm so temperamental devotee, I cannot control my anger, and I'm really sorry because I know, and in this way we explain a little bit our conditioning, and we ask them for forgiveness. A tak to spíš je dobrý říct, já jsem vysvětlit jim tu situaci, že já jsem takový oddaný, co nedokážu úplně ovládnout hněv a chovám se takto a to jsem neudělal dobře a takhle jim poprosit o prominutí. So every other offense of the holy name is also eradicated in similar way. Každý další přestupek vůči svatému jménu Pána je očišťován podobným způsobem. So we repent, we rectify, and we take shelter of the holy name. Litujeme, napravujeme a přijímáme útočiště svatého jména. Hare Krishna. Hare Krishna. And only then we can transcend all these anarthas and come to the level of nishta. Teprve potom budeme schopni transcendovat ty anarchy a dostat se na úroveň ništha. And only through nishta we can get taste. A teprve potom, až získáme ništhu,
tak můžeme získat chuť ruči. Yes. And without ruchi, we can never become deeply attached to Krishna. A bez ruči se nestaneme vlastně nikdy hluboce připoutáni ke Kršnovi. And without this deep attachment to Krishna, we'll never achieve the love of God. A bez této hluboké připoutanosti ke Kršnovi nikdy nedosáhneme lásky k Bohu. Hare Krishna. So, I know it's late, but do you have any questions? Je trošku pozdě, ale jestli jsou nějaké otázky. Or comment? Yes, please. I have one about blaspheming devotees. That sometimes some devotees blaspheme devotees, and we can speak about it. Is it blaspheming? If I understood you correctly, will you translate? Že když někteří oddaní pomlouvají oddané a když o tom mluvíme, že ty druzí pomlouvají oddané, tak jestli to je taky pomlouvání. So if we discuss the faults of other devotees without any desire or ability to help them, this is blaspheming of devotees. Even if what we are speaking is true. A když mluvíme o nedostatcích, o chybách jiných oddaných bez záměru, schopnosti nebo možnosti je to napravit, tak je to pomlouvání, i když to, co říkáme, je pravda. And why we should discuss this with other devotees? Proč bychom to měli diskutovat s jinými oddanými? Because we consider ourselves to be important, really Paka devotees, and we point out the difficulties of others just for others to see how glorious we are. Protože my si myslím, že jsme prostě ti Paka oddaní a musíme jako ty ostatní popisovat, jak vlastně jsou špatní a tím pádem my vypadáme dobře. So we don't discuss this with others. We can, of course, if there is some devotees who take shelter of us, we can warn them in some general way about some behavior, but not point out the difficulties of some devotees. And if it's in our power, we can serve them and help them. And if it is not, then we just leave them alone. Ale když je samozřejmě nějaký jiný oddaný mladší, který u nás vyhledá útočiště, tak ho můžeme varovat, pokud možno obecně. A když mu můžeme s tím nějak pomoct, tak to uděláme. Když ne, tak prostě sloužíme dál. Otherwise, who would benefit from our gossiping? Kdo jinak bude mít prospěch z toho našeho tlachání? No one. Nikdo. And ourselves will be doomed also. A my budeme zavrženi taky. Hare Krishna. Anything else? Yes, please. You talked about so many anarthas, aparadas, and so it seems like a kind of a hopeless situation because we are so fallen few years back, we were so sinful lives, and now it looks like every step to the right path, it's something to be done wrong. So it's very kind of maybe for someone like a really hopeless situation. So. And it is. Is it worth trying? Tady máme tolik anart a přestupků a aparát a všeho možného. A vlastně takovou minulost, kterou máme, tak my takhle jdeme po té cestě oddané služby a vlastně každý krok děláme něco špatně a ještě si to přihoršujeme. A tak to zní úplně jako beznadějná situace. Máme se vůbec snažit? A on pravdu říká, no tak je to beznadějný, ano. We have no hope. Nemáme žádnou naději. That's why Krishna said, Devihi Shagunamayi Mama Maya Duratya Mam Eva Yi Prapadanti Maya Mitantarandati. That our only hope is to take really sincerely deep shelter of Krishna. Proto Krishna říká Devihi Shagunamayi a tak dále, že jediná naše naděje je ve skutečnosti vzít plně a upřímně útočiště u Krishny. Without Krishna's shelter we cannot do anything.
Bez Kršnového útočiště my nedokážeme nic. We cannot go possibly beyond those anarthas Nemůžeme se za ty anarty dostat. and aparadas. A aparády. So we should take really deep shelter of Krishna and pray hopelessly. Hope against hope, as Prabhupada says. A prostě doufat v beznaději, jak Prabhupada říkal. So this is our only hope, to hope against hope. To je naše jediná naděje, doufání v beznaději. And to realize this. If we realize, then we'll cry for Krishna. A když si tohle uvědomíme, tak začneme plakat po Kršnovi. As long as we consider ourselves powerful and that we can advance on our own strength in Krishna consciousness, we are deeply illusioned. Pokud se považujeme za mocné a bude schopné udělat pokrok ve vědomí Kršny nějakým způsobem, tak jsme hodně v iluzi. Hare Krishna. Jsem měl podobnou otázku, actually. Same question. Oh yes. About po česky to řeknu, že když je tady nějaký oddaný, který je týden například, a děláme nějaký, že ho kritizujeme, no, takhle, tak to nebude mít asi takový následek, jako když kritizujeme někoho pokročilejšího, kde je tady už díl nějakého staršího oddaní, ne? So is there a difference when there is somebody very new and he points to some of his mistakes or maybe criticize him, and between the criticizing of somebody advanced who is like so? For example, Krishna Das Kaviraj, the author of Chaitanya Charitamrita, wrote in the beginning of Chaitanya Charitamrita that he's offering obeisance to every devotee, even complete neophytes who just came to the spiritual path. Krishna Das Kaviraj Goswami na začátku Chaitanya Charitamrity říká, že zadává úctivé poklony všem oddaným i úplným začátečníkům, kteří přišli k vědomí Kršny. And that he's lower than worms in stool. Že on sám je nižší než červ ve výkalech. And everyone who mentions his name becomes sinful. A každý, kdo zmíní jeho jméno, je hříšný. So we should be very careful not to criticize not even neophytes. We should, of course, if it is in our power, we should help them and try to point out how what is beneficial for them and what is detrimental for their spiritual path. A my bychom neměli kritizovat ani ty úplně začátečnický oddaný, ale zároveň pokud to v naší sile, tak zase bychom jim měli pomoct, abychom je dokázali jako jim vysvětlit, co je pro ně dobrý a co pro ně dobrý není na jejich duchovní cestě. And this is the sign of Madhyama Bhakta. To je znakem Madhyama Bhakti. Because he's merciful to those who are junior to him. Protože on je milostivý vůči těm, kteří jsou vůči němu mladší. And but if we criticize them, that is the sign of our envy. A pokud je kritizujeme, tak to je znakem naší závisti. And our kanishta level. A naší kaništa úrovně. Yes. Takže chápu to správně, že pokud vidím někomu nějakou chybu a nemám kapacitu to napravit, tak nemám právo to kritizovat? So do I understand properly when I see some mistake or some fault in somebody and it is not in my power to rectify it, I am not supposed to criticize it? No. But we can go to someone who we sincerely believe that he can help them. Ale můžeme jít za někým, o kom upřímně věříme, že by to mohl dokázat. But if we don't know anyone, we just help others who can be influenced by this devotee. And if we don't have any power to rectify this one, we should protect those who can be influenced by this devotee. A pokud nemáme sílu tohoto napravit, aby jsme měli aspoň se pokusit ochránit ty, kteří by mohli být ovlivněni tímto oddaným, tou jeho špatností. This is our service. To je naše služba. Hare Krishna. We should end here. Dobře.
Šrila Prabhupada ki Jai. Jai. Gaura Bhakta Vrinda ki Jai. Shri Krishna Balaram ki Nitai Gaur